Byli jednou tři mušketýři. Jeden byl odvážný. Do střehu! Druhý byl moudrý. A ten třetí byl hrdý. Měli ještě jednoho malého učně, kterého měli všichni rádi. Židé do Evropy nepatří. A už vůbec nepatří sem do Norska. Na podzim roku 1942 zatýkali nacisté norské Židy. A kde je táta? Některým se však podařilo uniknout. Běžte k tetě Vigdis. Vánoce oslavíte tam. Dárky jsou ve sklepě. Kdo jste? Tyhle děti hledali. A proč vás vlastně hledají? Protože jsou Židé. Chtěli se dostat do země, která byla svobodná. Přes hranice do Švédska. Uděláme to tak, že vás k hranicím odvezeme jako pytle brambor. Nepotřebujeme pomoc od holky, která si hraje na rytíře. Já jsem mušketýrka. Proč máme kvůli ním tak riskovat? Jsou to lidi. A my taky. Lidi si musí pomáhat. Němci! I válka vypukla kvůli vám. Danieli! My jsme jenom děti. My za nic nemůžeme. Máme jen jeden druhýho. Tři mušketýři.